Takže, ahoj Šimčo. Ahoj Dáto. Šimonku, dneska máme 21. března a je třetí den našeho výletu do Polska a my už jsme na cestě zpátky. Jo. Včera jsme si užili takový malinký šotouřský trápení. Moc jsme si toho jako tam neužili. Ale 6 to... nákladů za 8 hodin. Ale to nevadí, protože dneska jsme v takové, dalo by se říct, možná legendární stanici, kterou se dá najít na různých videích. A ta se jmenuje Rudiswald, nebo Rudiswald, těžko říct. Jsme jednu stanici za chalupkama a jsme už blizoučko České republiky. Jo. My už jsme dokonce, když jsme se vraceli z Polska, tak jsme do Čech zajeli. Jo. A přes starý Bohumín jsme zase z Česka vyjeli, respektive ze Slezska. A vrátili jsme se zpátky do Polska na tuhle tu báječnou stanici, kterou si za chviličku tady představíme, až pojede nějaký vlak. Máme tady zase na cestě zpátky takový nějaký 3 hodinky, řekněme, aby jsme taky byli schopni dorazit do večera domů. No a doufáme, že si to tady trošičku, jak siš, vynahradíme za ten včerejšek. Jo, je to tak, ale Šimi? Pro vás to bylo před týdnem. Pro vás to bylo před týdnem, pro nás to bylo včera. Šimonku, asi se nebudeme dlouho vykecávat, další věci si řekneme v průběhu točení. Jsme tady v ostrém sluníčku, jarním, který opravdu už má sílu a dneska je teplíčko. Včera byla trošičku zima, ale dneska už je málem 14 stupňů, takže je krásný počasí. No a já mám chuť skočit do bazénu, Šimčo, takže to cítím koupat. Tak, Šimi, rychle, pozdraví fanouškům a ty tam máš někoho, kdo si přál zdravit vlastně přímo od tebe? Jo. Já zdravím Ondu, vlaky, letadla a busy a plzeňskýho šotouše. Tak a já tam mám České dráhy, CZ a SK a pak tam máme ještě zase požadavek od nás obou. Takže Šimčo, já to odpočítám a jdeme na to, jo? 3, 2, 1. Stanislav Mojžíš a synovec Dáda. Takže vás oba dva moc zdravíme. Nebudeme se dál vykecávat, ať je to dneska krátký. A jdeme se kouknout, co tady všecko bude jezdit. Čau. Čau. A je tady náš první dnešní láček. Je to tak, musíme se tady nějak trošičku zorientovat, ale tenhle ten jde 100% z Polska. Jo. A zase 6kolák. A my... Já měl k tomu nějakou poznámku, kterou mi tady zaječil do ucha. Já to se omlouvám, že tě to volal, ale byly bude marva vagóny. Dobrý, a už jsme se nějak tak možná snad zorientovali, že on míří vlastně na chalupky a do Bohumína. Přijel z té polské strany, tušíme, že asi od Opole, to je ta trať tady ta rovná. A pak je tady ještě ta odbočková trať, na který doufám, že se dočkáme taky nějakého českého vlaku směrem do Polska, například jako na Varšavu nebo tak. A to je teda trať, která míří víc jakoby na sever. No a na videích od Opole jel normálně český ČD dráhy SO. Myslím, že s uhlákama a mám půjde zdržení, protože potom jsem ho ještě viděl na tom stejném videu, jak jel vodám teď tam. Neříkej, Šimčo. Takže mám půjde zdržení, že se vlastně jako pržahal. Že se prostě změnilo směr, že... Přijelo z Polska do Čech a zase jelo do Polska. V chalupkách v Rančíru si vlastně se popojilo a dalo to sem, tu mašinu a potom to jelo takhle pryč. Dobře. A ještě potom teď jsem viděl černé kargo samotného Brejlovce. Takže to je takový jakoby základní rozdělení tratí na týhle z té vidličce z Čech na 2 tratě a 2 směry do Polska. Jo. No máme tady první napínavou situaci, protože nevíme, co se bude dít. Směrem z Čech přijíždí asi Vectron. Teď je otázka, jestli pojede na nás, to znamená jakoby na Opole, anebo jestli zahne ještě doleva a pojede do toho směru tam, což vlastně je taky jakože na Glivici a na Katovice. Ne, ne, Dragon! To je Dragon! Myslíš, že to je Dragon, Šimčo? Kámo, škoda, že ho máme proti sluníčku. A není to Griffin ještě nakonec, Šimonku? Nevím.
nevím. Já tady mám celkem pozitivní lovičce. Je to PKPčko. To je Griffy, ne? Asi jo. Díky. Díky. Krásnej. Čo? Nevak je dragon. Je to tak? Nebo je Griffin nebo? Nebo Griffin je nevak. Ale musíme si to zase osvěžit. Já si myslím, že to je Griffin tohle z toho. Ale uvidíme. Myslím taky. Musíme to ještě jednou prozkoumat. Prostě tahle mašina je z nevaku. Tahle mašina je z nevaku a krásný pozdrav a nádherná mašinka to je. Jo, a ještě počkej, protože závody podle mě nejdou nahoru. No to já to stopu. No a ty závody se fakt nezvedly. No zatím je to tady divočina a jede něco dalšího, zase asi nějaký šestikulák? Jo. Kargo juniťáckej. Jo, díky. Děkujeme moc. Díky. Šimonku. 112.4 a takhle divně počmáraný, jestli jsme mi ho neviděli už. Čas má samozřejmě už tady připravené své divoké. 181. Že jsme ho viděli? Jo, 112.4. Ano, máme ho. Takže toho jsme viděli včera? Jo. Tak super, a jenom samozřejmě... Včera, ale pro vás před týdnem. Pro vás před týdnem. A jenom to samozřejmě ještě musíme potvrdit, že Griffin je opravdu od nevagu, takže jsme viděli Griffina. Jo, ale dobrý, závody už jsou nahoru. Závody jsou nahoře, my si dáme malinko oddych. Jo, a vlaky. Šimča ještě má něco. A vlaky, který jezdí po tamtý kolej, tak mi tak trošku můžem identifikovat podle českýho grafu. Ano. Protože tam budou vlaky vlastně. Který přijíždějí z Polska. Vlaky jsou ještě jako, že vlaky v chalupkách, jakože podle toho, jestli jedu jako dolů do Čech směrem, tak my si je můžeme rozkliknout a podíváme se, jakou mají potvrzenou stanici a potom se můžeme na mapě najít. Nemusíme se už trápit. A zjistit to vlastně, zjistit vlastně jejich poluha nebo naopak. Když to je někde hloubejš v Česku, tak si zjistíme, jestli to náhodou ne, nebo tam. Přesně tak. Nemusíme se už trápit s tím polským grapem, který se nám teda strašně špatně načítal. A já, když pojede něco speciálního... Šimiku, ne, to určitě ne. Tak budu takhle a budu takhle dávat. Dobře. To, jako kdyby bylo něco českého, tady jak to bude hustý. My už to nestihneme, ale tadyhle spoza domečku asi vyjde nějaký náklad, který směřuje na Katovice. Je to tak, Šimčo, ne? Kámo! Gamma Marathon Cargo Unit. Nádhera. Jsme si se Šimonkem vyšli tady před tenhle ten strážní domek na tu rozdvojku a očekáváme, Šimčo, co? Očekáváme osobák z Katovic, který by měl přijet z Titlands vodce tím pádem. Škoda, že jsme tady, Šimi, škoda, že jsme tady nebyli na toho Cargo Unita. Ten se tadyhle takhle sunul po týhlen z té levý koleji, to by byla nádhera. A když tady furt něco zvoní. Tak, chviličku pauzička a uvidíme, co bude dál. No tak poprvé na tomhle tom úžasném místě na nás něco jede a Šimča říká, že by to mohla být Porta Moravica. Díky. To je hoká před přejezdem asi, Šimčo, ne? Než pokud bychom viděli panoramatický švýcarský snad jakože vagón. No tak to podle mě bude jako jediný celo od spoda, jako si jdem. No a co by to mělo být? Co by to teda mělo být? Porta Moravica. A víš, kam jde? Myslím, že Graz přemýšl.
Grát Přemysl? Jo. Krámo, no tamhle, podívej se, ještě jestli to bude na dálku vidět. Jede tam. Nádhera. Závody se nezvolají. No, závody tady trvají teda strašně dlouho, takže jako tady je dostatek času na všecko. No. My už teda máme se Šimonkem samozřejmě třetí den šocení v kuse, takže už jsme malilinko takový uvondaný. No. Ale musím říct, že tohle místo, to je teda skvost na vlaky. A tamhle to vypadá, že přijíždí nějaký ten osobáček, Šimi. No, ale jako měl to být Katovice Bohumín. No, mělo to být Katovice, ale je to nějaká jednotka. Ne, je to osoba, který my jsme viděli, když jsme sem přicházeli. On tady bude stavět, Brouku. Aspoň si to myslím já. My jsme tuhle jednotku viděli odjíždět chviličku před tím, než jsme tady dorazili. A tohle jede do chalupek. Aha, tak proto nebyla na českém grafu. Nebyla. Ale potom bude nějaký osobák ještě Katovice Bohumín a To by mělo být tadyhle na té druhé straně. Jo. Ale jestli jede z Katovic... Jak si pamatuju, vlastně, co měla ta lanza souprava, když jela tam, tak myslím, že to byla nějaká Ratchibor. Ratchibor, no, nebo něco takového. To máš no, pravdu, to si taky vybavu. Takže chalupky Ratchibor. Ale jestli jede z Katovic, tak to jede tamhle o tamtať a tam je to jednokolejný, takže asi musela nějak, nebo čeká možná na tu Portu Moraviku. No. Těžko říct, jak to je, ale nechápu, to nevadí. Porta, díky, proč zrovna Porta Moravika má panoramatický vůz? No, proč by ne? Kolo je slezské? Máš pravdu, Ratchibor. Chalupky. A teď už jdou dávory nahoru a auta pojedou. Tak je malinko popolední. Bimbaj nám tady zvony a Šimča svým bystrým zrakem s brýlemi jednoznačně řekl, že to je Metránc a má naprostou pravdu. Jo. Díky. Mávačky, krása. A pozor, Šimča má nějaký dodatek, tak Šimonku máš količku tady na to? Já jsem něco chtěl říct a hned jsem to zapomněl. To nevadí, hele, závody. Jo, už vím. Už víš? Jsem se rozhodl, že si do závěrečníku budu zapisovat až doma. Protože to je teďko moc, viď? No. Ale... Zapíšu všechno až doma. Hele, já jsem fakt nadšený z toho, že jsme... A i z toho Lipníka nad Bečvou, to jsem že si jsme... taky zapomněl zapisovat. Že jsme viděli... Dva dny po sobě normálně stejnou mašinu, tam toho Cargo Unita a to je neuvěřitelný. No. Tak, zase malinká přestávka. Tak na třetí peron teďkon přijíždí osobáček z Katovic. Do Bohumína. A nebo má jenom chalupky? Ne, máš pravdu, že mám Bohumín. Bylo to na grafu. Bylo to na grafu. A je to zřejmě úplně ta stejná jednotka, jaká jezdí tady. No. Po té trati doleva. Protože oni se v chalupkách ukazují vlastně, na českém grafu v chalupkách se ukazují ty vlaky, které jsou připravené. Přesně, prostě tak to je, Šimonku. Že budou... Přesně tak to je. No tak to tam je. Teď je to tady takový poklidnější. Tak snad nebude nějaká moc velká polední pauza, protože my zase někdy tak mezi druhou a třetí musíme vyrazit, aby jsme ještě dneska vůbec dojeli domů. No. Děkujem, ahoj. A co ty závody? Ale nikde nic, takže asi půjdu nahoru. Jo. A
A máme tady další náklad. Asi biček s autama. Jo, biček. Díky. Další náklad, super. Tak další dobu jsme nic neměli, je zhruba 3/4. Najednou a je taková trošku tady polední polská pauzička. Jo. Tak aspoň osobáček. Díky. Do Katovic. Asi za sebou Katovice nebo chalupky Katovice. Díky. Šimče, nic bych za to nedal, že tenhle pan Mašinfíra nás zdravil už, když jel jo. Na Bohumín, ne? Tenhle je takovej sympaťák. Víš, co je ostuda? No. Že my pořád nevíme, jak se polsky řekne Mašinfíra, takže bychom to měli asi napravit, člověče. No. Jdeme to zjistit. Jo. No a ještě rovnou odjezd tady do toho oblouku. Co se tady na nás žene? Není to zase ten cargo unit, Šimi? Tak tentokrát se vydává... Je to on? Nebo není? Je to on? Teď se vydává zase někam... Teď se vydává zase směr Katovice. Pro něco. Čímže teda my máme na něj neuvěřitelný štěstí. No, třikrát. Třikrát za poslední dva dny, to je famózní. No. Tak třeba nám ještě něco přiveze. Jo. Tak na jedny závory po 6-kolákový cargo unit i osobák do Ratiboře. Jo. Jak se to správně vyslovuje. Děkujem. Díky. Saráma už to asi cinká. Což je dobře. Jednotka od PESY. No, musíme říct, že na českém grapu je asi 5 vlaků v řádce nachystaných na vjezd do České republiky. A mezi nimi by mohla být i Bátory, takže těžko říct, jestli to náhodou třeba není ona. Asi jo. Hele. Vectron s černým nápisem. Mojmír. Ranček a Mojmír. To by mohla být Bátory, Šimi. Má to maďarský vagóny. A já už jsem viděla, že
viděl ten černý nápis. Viděl černý nápis, je to skvělý, brejle fungujou. A přečet si můj míra. Jo, můj mír. No tak super. Dobrý, takže... A viděl jsem i tam černý proužek a až potom až byl skoro úplně u mě. Oni jsou strašně špatně vidět, tyhle no. Černý. Když je to bílý, tak je to super, ale černý jsou špatně vidět. My chvilinku počkáme a zjistíme, jestli to bylo do českého grapu už na území republiky. A řekneme, jestli to Bátory byla, ale vzhledem k tomu, že jsou tam ty maďarský vagony. A je to ještě s Vectronem. A je to s Vectronem, tak si myslím, že to Bátory byla. Jo. A pro nás zajímavé zjištění, že přijela z téhle trati a ne z té druhé, jakoby od Glivice. No a ještě ono to tam, jsem pozoroval toho Vectrona. No. A zatím, protože jsem vlastně za tu výplň mezi těma kolejema, to strašně skáče. Skáče to, nicméně Hranček je můj mír. Jo. A my už si to budeme pamatovat teďkon. Tak s největší pravděpodobností to Bátory byla a teď Šimča říká, že má podezření na Belgičanku. Co to je? Šimčo, já vůbec nevím, co to je. Jo, já taky ne. To je nějaká specialita. 140 097. Polská bobina, to nádhera. Tak půl druhé. Všimni, co vidíš ty. Cargo unit biček. Nebo šestikulák cargo unit. Teda ty seš bystrozrakej. Jsi si jistý s tím cargo unitem? Jo, jsem. Máš černý pravdu. Máš pravdu. Je to biček cargo unit. A ještě. A je to dokonce dvojička. Hustý. Takže to, co známe už. Díky. To asi ohromně těžký, takže proto to dvojička. No, a ještě to hlavu pomalu. A je tady zase ostobáček Ratibor Chalupky. Díky. A je tady osobáček Katovice Bohumín. Díky. A odjezd o slobáčku. A ještě tady asi na zrovinky tamhle v dálce jede náklad. Šimču, já mám takový dojem, že ty si natočíš nějakou moc pěknou specialitku. Já taky. Já myslím, že určitě. I když ba ne, on je to zase bejček asi. Ne, to není bejček, to ani náhodou není bejček. To je dýzlový. To jsem viděl, tohle jsem viděl v nějakým videu, takový červený s tím zeleným druhým. Ono to nemá sběrač. 2/4 a Šimčova specialitka tady, jo. V Rudišvaldu. Šimčo, tak jsme se nakonec dočkali. Ten je pěkný. Jo. Není to Ludmila.
No, vypadá to trošku jako... Není to Ludmila Šimčová. Je to taková asi polská Ludmila. Díky. No sláva. Díky. Ale byla to nějakého slona? Dej kargo cisterny. Tak konečně máme. Potom... Jak se jmenoval? Potom šestikolákovi a tak máme konečně i tohle. Tak jeden... z posledních vláčků tady v Polsku a zase osobák směr Katovice. Jo. Už máme něco po půl třetí a po té Šimčové specialice už tady po malilinku asi jeden z posledních vlaků. Jeden z posledních vlaků, protože máme před sebou ještě 4 hodiny v autě. Máme 4. To je PKP Vectron. Je to PKP Vectron, máš pravdu, Šimčo? Takže možná díky. Poslední nebo třeba předposlední vlak tady v Polsku. Jo. Nám to osojil. Slyšíš? Jo, slyším. Jo, ty krásná zkouška zvukových bubínků. Jajaj. Šimčo, je tohle konec? Já si myslím, že jo, co chudák maminka tamhle, ta to možná dostala úplně teda s plnou barádou. No. Placáček. Jo. Možná konec, možná ještě bude bonus. Jo, ale prodál bych se ještě bonus. Loučíme se s Polskem. Jo. Tak ještě jeden osobáček směr Chaloupky. Tak a máme tady Šimonku vysněný bonus a vypadá to, teda podle kluků samozřejmě, jo, já moc nevím, že to je Bátory. Šimčo, co to bylo za jméno? Nějaký... Nemo něco! Dore Pedrera. No a my už končíme, frčíme domů a s klukama se uvidíte zase příště, tentokrát už v České republice. Tak páčko. Kluky mám, tašku mám a všechny šestikoláky od Cargo Airu to taky.